Jedno je jistý, Silvo. Nudit se tady rozhodně nebude. Já už jsem na toto starý, na mě. My to jsou chudáci tyto lidé. Co by čuš zase? Hanbím se za nás. Tak vy byste chtěl být ředitelem naší společnosti? No, jak by se dalo, no. Ani dnes vyběla peníze v oltáři. To bude v pohodě. Mandy to má vymyslené. Nie, že máš vymyslené. Hej, ty debil! Ty čo robíš? No, robíš, sa ťa pýtam. Domluvili jsme se, že z něj uděláme bílýho koně a ty si z něj udělal arabskýho plnokrevníka na kokainu. Povíte, že je v Lučenci? No ná. Šani si to dovolil. To je Šani. Kto chce katona Kitty, musí mám to pod kontrolou. Nemáš to pod kontrolou, vole, nemáš, vole. Ty je biznis, tak. Vy tu robíte biznis? Vlastně. Podpísal si něco, co jsi nečítal. Musíme okamžitě vypadnout. Teraz? Hneď, teraz. Ale já periem. Pici, řekni, že jsem nic neudělal! Já ho neznám, neznám Pici, ho. Jdeme na dovolenou. Měl jsem ho zabít rovnou, vole, ne! My budeme posraný humanisti, vole! Humanisti z Brna! Ale nie, že nebylo to. Myslel jsem skoro do Maroka.